Dobrý den, vážení diváci. Ani v prvním jarním týdnu roku 2004 nemohou na vašich obrazovkách chybět zprávy Strakonické televize. Tentokrát vám nabídneme tyto reportáže. V prvním příspěvku vám prostřednictvím archivních záběrů přiblížíme, jak vypadaly Strakonice v polovině 60. let minulého století. Další reportáž bude pozvánkou na výstavu do kapitulní síně Strakonického hradu, kde si můžete připomenout tradice masopustu. A sportovním příznivcům ukážeme, jak si v posledních zápasech vedou prvoligové basketbalistky Strakonic. Když jsme v loňském roce uvedli archivní záběry ze života Strakonic v minulém století, vzbudili u diváků mimořádný ohlas. Proto i dnes přinášíme staré filmové vzpomínky, které ve svém archivu shromažďuje Muzeum středního Poltaví. Autorem následujících záběrů byl František Čížek. Muzeu je zapůjčil Ladislav Havel. Píše se rok 1967. V Jihoafrické republice proběhla první úspěšná transplantace srdce. Na Blízkém východě zuřila šestidenní válka, čínský vůdce Mao Tse-tung vyhlásil kulturní revoluci a malé jihočeské město Strakonice si připomínalo 600 let od svého založení. V rámci výpravných oslav, které byly rozloženy do několika měsíců, se tehdy konal historický průvod. Vedle postav v dobových kostýmech samozřejmě nemohl chybět ani pivovarský vůz, protože strakonický pivovar v té době k městu patřil už úctyhodných 318 let. Slávu ve Strakonicích si nenechali ujít ani někteří známí umělci. Na improvizovaném pódiu je herečka Jiřina Bohdalová, která baví publikum pod sebou. A tam někde mezi lidmi se na okamžik objeví také režisér Zdeněk Podskalský, rodák z nedalekých Malenic a absolvent Strakonického gymnázia. Ke všeobecnému veselí strakonických oslav přispěla i pouť. Konala se, jak je dnes zvykem, na ploše pod hvězdou. Bylo to jistě správné rozhodnutí, neboť centrum města se v roce 1967 při rekonstrukci dlažby proměnilo na jedno velké staveniště. Jinak si ale všimněte, že banka je i dnes tam, kde byla, stejně jako lékárna, telefonní budka a bufet Koflík. Jedním z vrcholů strakonických oslav byl premiérový ročník Mezinárodního dudáckého festivalu. V sobotu dopoledne zaplnili druhé hradní nádvoří děti z místních škol, aby se jim stejně jako později dospělým divákům představil bretaňský soubor Quevren de Brest Saint-Marc. Kapelu z Francie tvořilo 23 hudebníků, převážně hrajících na skotský typ dud. Diváky zaujal i sympatický soubor z polského Koniakova s tradičním výběrem lidových písní z Beskydské oblasti. Ve Strakonicích se představil také Angličan John Forster Charlton, který se stal na dlouhou dobu nejpopulárnější osobností folklorní přehlídky. V roce 1967 Strakonice nezapomněly ani na svého velkého rodáka, spisovatele a básníka Františka Ladislava Čelakovského. Při 115. výročí jeho smrti byla v tehdejší Dimitrovově, dnešní Bezděkovské ulici, odhalena socha tohoto velkého umělce. Mezi politiky, kteří tomuto aktu přihlíželi, byl i pozdější předseda vlády Lubomír Štrougal. To je ten muž v brýlích uprostřed první řady na tribuně. Zatímco v takzvané Dimitrovce se velkolepě slavilo, Čelakovského ulice, kde tehdy ještě stál rodný domek básníka, působila docela opuštěně, ale přitom romanticky. Tento obraz však už neměl dlouhého trvání. Se zásadní přestavbou centra Strakonic zmizel z povrchu zemského i dům Františka Ladislava Čelakovského. Ale to už je jiná, smutnější kapitola strakonické historie.
Do záchrany cenného obrazového dědictví se společně s muzeem zapojila i Strakonická televize. Výsledkem této spolupráce by kromě jiného měla být i unikátní veřejná projekce dobových filmů, jejichž termín samozřejmě včas oznámíme. Současně žádáme diváky, kteří doma mají staré filmy či fotografie a chtějí zajistit jejich kvalitní archivaci, aby se obrátili na pracovníky Muzea středního Poltaví nebo kontaktovali redakci Strakonické televize. Další zpráva se již zapíše do novodobé historie okresního města. Státní fond rozvoje bydlení společně s nadací pro rozvoj architektury a stavitelství udělil čestné uznání domu s pečovatelskou službou na Jezárkách. Moderní komplex získal ocenění za přiměřené řešení objektu ve vztahu k budoucímu rozvoji území. I když brány Muzea středního Poltaví jsou pro jeho návštěvníky ještě uzavřeny, do hradu přesto můžete zavítat. V kapitulní síni najdete výstavu nazvanou Masopust na Strakonicku. Tradiční masopustní koblihy a harmonikář nemohly chybět na vernisáži výstavy, která byla zahájena v prostorách kapituly a v ambitech Strakonického hradu. Expozice přibližuje nedávné období oslav, veselí a zabíjaček, které k masopustu neodmyslitelně patří a současně osvětluje vznik a smysl tohoto obyčeje. Proč jste výstavu o masopustu připravili až nyní? Je to trošku divné, že jsme ji připravili až na období postu, ale je to z praktického důvodu, protože jinak by nám lidé nepůjčili tolik masa, kolik nám zapůjčili. Která z obcí třeba dělá ten masopustní průvod už dlouhá léta? Když bych měla jmenovat nějaký takový jako tradiční pěkný masopust, tak si myslím, že by to byly určitě třeba Nahořany, Čestice, Tažovice, Volenice, Mnichov, Krty a podobně. Expozice je připravena tak, že každý z diváků získá podrobné informace o zvicích, způsobech a rozšíření masopustu na Práchyňsku. Současně návštěvníkům připomene, že je to období, které dávalo a na mnoha místech stále ještě dává lidem zapomenout na všední starosti. No tak my masopust nedržíme, protože já jsem pocházela z města, takže takovýhle ty tradice v podstatě, ale ráda se na to chodím dívat, i když projíždím nějakou vesnicí, tak vím, že ty masky, že to existuje. Vím, co to znamená a nedržím ho. Pamatuju se, jako dítě se tady hodně drželo, třeba z Kapsovilho, ty chodili masky až na pocrp. Na to se pamatuju, ale teď ho nedržím. Víte, proč se drží masopust? No, drží se proto, protože potom následuje půst, doba postní, tak, aby se lidi vyřádili trochu, ne? A vy držíte půst? Na popeleční středu nejíme maso. To držíme na Velký pátek popeleční středu, ale jinak ne už. Přestože si do kapituly přišli lidový obyčej připomenout především starší návštěvníci, nechyběli mezi nimi i nejmenší diváci. Ta se mi tady líbí ty mašty. Ta se mi nejvíc líbí ty kašpárci. Nejvíc mě zaujal nevěsta se ženichem a mrtvola. Téma masopustu letos poprvé nahradilo tradiční velikonoční výstavu, která se v předchozích letech v kapitule konala. Doprovodnou akcí je přednáška z diapozitivy o masopustních zvyklostech na Strakonicku, připravená na čtvrtek 25. března. Samotná výstava bude k vidění do 16. dubna. Masopustní výstava je již tradičně vlastně oslavou nadcházejících jarních měsíců. Zahájení sezony bude probíhat 27. dubna v 16 hodin a tímto dnem se vlastně otevřou oficiálně brány Strakonického hradu a expozice muzea. A já si dovoluji pozvat prostřednictvím Strakonické televize všechny jejich diváky. Autobusové nádraží ve Strakonicích změní v příštích letech svoji podobu. Po přestavbě zde vznikne obchodní dům a plocha pro odbavení cestujících se zmenší. O změně územního plánu v této části města rozhodli zastupitelé na svém prvním zasedání v letošním roce. Původně městská rada nedoporučila změnu v územním plánu s tím, že by plocha části autobusového nádraží měla posloužit jako rezerva. Zástupci společnosti ST Transport v diskuzi vysvětlovali zastupitelům, proč chtějí změnit stávající podobu nádraží a postavit moderní odbavovací halu. Podle nich je prostor pro autobusy zbytečně předimenzovaný, neodpovídá současnému provozu ani poptávce cestujících. Zastupitel Josef Štrébl vystoupil s protinávrhem na doporučení změny územního plánu. Ten byl nakonec přijat. Oblastní charita Strakonice získala v okresním městě nové prostory. Klienti, kteří využívají služeb poradny sociálně právní, psychologické a poradny pro lidi v nouzi, je nyní naleznou v Ellerově ulici. Současně z Tovární ulice odešlo vedení charity, které přesídlilo do objektu Domu klidného stáří svaté Anny v Sousedovicích.
Tato budova je momentálně v přestavbě. Až budou dokončeny všechny stavební úpravy, přestěhuje se do sousedovic i gerontologický stacionář Pohoda, který stále sídlí v nevyhovujících prostorách v Tovární ulici. Podle ředitelky oblastní charity Olgy Medlínové se seniori mohou těšit na nové prostory koncem dubna. Slavnostní otevření Domu klidného stáří je naplánováno na pondělí 24. května. Muzikál Noc na Karlštejně nastudovali ve spolupráci se svými terapeuty klienti občanského sdružení Polydon ve Strakonicích, které podporuje lidi s duševním onemocněním. Námět byl převzat z filmového zpracování stejnojmenného muzikálu, přičemž Karel Svoboda a Jiří Štajdl se vzdali nároku na honorář. Výrobu kulis i kostýmu si zajistili účinkující v rámci volnočasových aktivit. S nápadem nastudovat oblíbený muzikál, jehož příprava trvala 3 měsíce, přišli sami klienti Polydonu. Představení bylo součástí oslav 4. výročí založení klubu denních aktivit Slunečnice při občanském sdružení Polydon. Repríza muzikálu Noc na Karlštejně je plánována na 28. dubna od 11 hodin opět v kině U Mravenčí skály. Sportovním svátkem se minulý týden stalo pohárové utkání divizních Strakonic s prvoligovým Libercem, které Jihočeši po vyrovnaném průběhu nešťastně prohráli 0-2. S tímto zápasem je spojeno hned několik zajímavostí. Na hřiště přivedli obě mužstva žáci fotbalové přípravky. Hlavním rozhodčím byl současný starosta Protivína Jaromír Hlaváč, kterému nad čáře asistovala žena. Dagmar Damková z Plzně. A kvůli pohárovému utkání dokonce začátek svého jednání posunula i městská rada. Pro přesnost je však třeba dodat, že samotnému zápasu přihlížela pouze mužská část radních. A u sportu ještě zůstaneme. Prvoligovým basketbalistkám Strakonice v posledních zápasech nezvykle daří. Po šňůře několika vítězství je už téměř jisté, že do play-off vstoupí z výhodné 5. příčky. Vítězství nad Hradcem Králové, cenná výhra se Spartou na její palubovce a bezproblémové 2 body z domácího utkání, z něhož jsou naše záběry, proti dalšímu pražskému celku Slovance. To jsou jen některé únorové a březnové výsledky prvoligového družstva žen. Jeho český tým má za sebou velmi úspěšnou sérii v nadstavbové části soutěže, která Strakonice vynesla až na výhodnou 5. příčku pro rozhodující boje play-off. Přitom ještě na konci ledna bylo strakonické družstvo v průběžném pořadí až na 7. místě. No tak spokojeni musíme být, protože jsme vyhráli všechny ty utkání. Pro nás ty utkání jsou samozřejmě už přípravou na play-off, kde už vlastně víceméně určitě budeme. Narůstající počet bodů v tabulce přispívá i k dobré atmosféře v družstvu. Do týmu například skvěle zapadla Miroslava Vodrášková, která na jih Čech přišla koncem ledna a družstvu výrazně pomohla svými zkušenostmi, stejně jako výškovými parametry. Naše výkony se určitě zvedly, že i na tréninku nás bylo víc, měli jsme do toho větší chuť. Myslím si, že v týmu je úplně skvělá nálada a že není žádný problém a všechno klape tak, jak má. Také trenér Petrovický je s přístupem svých svěřenkyň k přípravě i samotným utkáním velmi spokojený. Těší ho zejména, že starší a zkušenější hráčky ze základní sestavy pomáhají svým méně ostříleným kolegyním. Tak já si myslím, že tady ten duch byl vždycky docela dobrý a ty zkušený hráčky tady si nehrajou na žádný mistry světa, víceméně udržují ten kolektiv i v té šatně a výbornou práci odvádí Jarka Vernasová jako kapitánka. Já jsem velice s ní spokojený, ta vlastně drží ten kolektiv pohromadě. Vrcholem letošní sezóny bude dubnové play-off. Pokud se nestane něco nepředpokládaného, měli by do něj Strakonice vstoupit v plné sestavě. Družstvo totiž zřejmě i díky očkování bez větších problémů přestálo chřipkové období a také Vodráškové se úspěšně podařilo doléčit svalové zranění lýtka. Lékař strakonického týmu Tomáš Fiala proto v současnosti žádnou velkou práci nemá. Po zdravotní stránce se projevuje takový typický závěr sezóny, kdy hráčky, které mají nahráno už poměrně hodně zápasů a blíží se play-off, tak objevují se u nich takové ty, akcentují se chronické kloubní obtíže, které se projevují těmi problémy s koleny, svazy, případně některá drobná svalová zranění. Z největší pravděpodobností nastoupí Strakonice v play-off proti 4. týmu tabulky, Karlovým Varům. Ambiciozní nováček z lázeňského města má letos s Jihočeškami vyrovnanou bilanci, proto posílený a v dobré formě hrající strakonický tým cítí šanci na postup mezi nejlepší 4. Před play-off vždycky ty šance jsou 50-50 a myslím si, že ta šance určitě je. Pokud nepřijdou nějaké zranění více hráček a pokud se nám bude dařit, tak si myslím, že ta šance je. My se budeme snažit Karlovy Vary uběhat a snad se nám to povede.
Vážení diváci, na závěr bych vás chtěla upozornit, že se už nezadržitelně blíží další roční tradiční loutkářské přehlídky Skupovy Strakonice. Od 1. do 3. dubna se v Domě kultury představí celkem 9 loutkohereckých souborů. Součástí přehlídky budou kromě jiného i odborné ukázky výroby loutek. A co uvidíte příští týden? Například vám ukážeme nový přístroj, který získala Strakonická nemocnice. Podíváme se rovněž, jak si vedou vodní polisté Feska Red Dogs. A samozřejmě nebude chybět ani další zpravodajství ze společnosti, kultury a sportu. Tak a to je tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět na viděnou.